Přátelé, vítám vás v našem kurzu Matematika všem. Jsme v 6. kapitole, kterou jsme zasvětili posloupnostem a řadám. 7. odstavec této kapitoly věnujeme úvodu do finanční matematiky. Ve 2. pododstavci 7. odstavce se zabýváme jednoduchým úročením. A teď budeme pokračovat v první části 2. pododstavce, kterou věnujeme polhutnímu a předlhutnímu jednoduchému úročení. Takže předlhutní jednoduché úročení. Jednoduché úročení je základním typem úročení a používá se při úročení na dobu kratší než jeden rok, to znamená v tomto případě jde o področní úročení. Předlhutní nebo anticipativní úročení je takové úročení, kdy se úroky platí na začátku úrokovacího období. Prakticky se používá jen v jednoduchém úročení. Pro předlhutní jednoduché úročení platí. Je-li doba splatnosti nebo uložení betech T, potom úrok UT z hodnoty jistiny nebo budoucí hodnoty kapitálu, která se také odnese FV z anglického future value, takže z hodnoty jistiny KT v čase T s roční úrokovou mírou velké I je UT rovná se KT krát velké I krát T. Takže je-li doba splatnosti v letech T, potom úrok U s indexem T z hodnoty jistiny KT v čase T s roční úrokovou mírou velké I je velké U s indexem T se rovná velké K s indexem T krát velké I krát T. Tedy před uplynutím doby T počáteční hodnota jistiny K0 nebo současná hodnota kapitálu, která se také odnese PV z anglického present value, bude K0 se rovná KT minus UT, což se rovná KT minus KT krát velké I krát T, to se rovná KT krát závorka 1 minus velké I krát T konec závorky. A UT se rovná KT minus K0. Úrok je opět lineární funkcí času jako u polhutního jednoduchého úročení. Při jednoduchém úročení předlhutní platí vlastně hodnoty budoucí KT odvozené hodnotu současnou K0, to je future value určené present value. Takže K0 se rovná KT krát závorka 1 minus velké I krát T. Příklad 11. Určíme současnou hodnotu kapitálu K0, který při předlhutním úročení dosáhne za půl roku konečné hodnoty KT rovná se 100 000 Kč českých při úrokové sazbě 6% per annum. Platí K0 se rovná KT krát závorka 1 minus velké I krát T konec závorky. Takže K 0,5 se rovná 100 000, velké I se rovná 6 setin a T se rovná 5 desetin. To jest K0 se rovná K 0,5 krát závorka 1 minus 6 setin krát 5 desetin konec závorky. To se rovná 100 000 krát 0,97 setin, což je 97 tisíc. Tedy současná hodnota kapitálu je K0 se rovná 97 tisíc korun českých. Takže tady máme KT. Budeme odvozovat K0. Takže nejprve určíme UT. Takže tady vidíme UT na grafu, stejně tak jako určení KT. A budeme odvozovat K0. Takže vlastně od KT odečteme úrok a dostaneme K0. Takže od KT postupujeme ke K0.
K0 se rovná KT minus UT, což je KT minus KT krát velké I krát T. A to se rovná KT krát závorka 1 minus velké I krát T. KT se rovná K0 lomeno 1 minus velké I krát T. Vyjmenovateli. Víme, že platí, je-li doba splatnosti nebo uložení letech T, hodnota jistiny KT v čase T a roční úroková míra velké I. Potom pro úrok z jistiny nebo kapitálu v čase T je UT rovno KT minus K0, takže KT krát velké I krát T. A počáteční hodnota jistiny K0 je KT minus UT, což je KT minus KT krát velké I krát T. Vyčteme-li KT, dostane, že to je KT krát závorka 1 minus velké I krát T. Z toho můžeme jednoduše odvodit, že dále platí. Za A budoucí hodnota jistiny KT v čase T je KT se rovná zlomku, kde přitazeli je K0, vyjmenovateli 1 minus velké I krát T. To je také velké U s indexem T, to je úrok v čase T, je roven zlomku. Kde přitazeli je K0 krát velké I krát T, vyjmenovateli 1 minus velké I krát T. Za B doba splatnosti nebo úročení v letech je T se rovná UT lomeno KT krát velké I. To se rovná KT minus K0 v čitateli, vyjmenovateli KT krát I. Celý zlomek vydělíme KT, jak čitatele, tak jmenovatele, a dostáváme, že to je zlomek 1 minus zlomek K0 lomeno KT, to je v čitateli, a vyjmenovateli je velké I. No a teď podobně za C roční úroková míra je velké I se rovná UT lomeno KT krát T. To se rovná zlomku, kde včítatel je KT minus K0, vyjmenovatel je KT krát T. Pokud opět zase zkrátíme KT, dostane se to rovná 1 minus zlomek K0 lomeno KT včítatel a vyjmenovatel T. Tady je vidět, že jak doba splatnosti, tak roční úroková míra se počítají podobně, jenom se zamění to označení těchto dvou pojmů. Příklad 12. Klient bance žádá úvěr ve výši 450 000 Kč českých na půl roku. Banka s úvěrem souhlasí, ale úročení bude předlhůtní, jednoduché s úrokovou sazbou 13% per annum. Za A, jaké množství peněz bude mít klient k dispozici v okamžiku podpisu smlouvy? A jaké množství peněz bude klient vracet po polovině roku? Za B, jaká by byla úroková sazba při polhůtním jednoduchém úročení při zachování stejného výnosu banky? Za A platí K0 se rovná KT krát závorka 1 minus velké I krát C, konec závorky. K0,5 se rovná 450 tisíc. Velké I se rovná 13 setin a T se rovná 5 desetin. To jest K0 se rovná K0,5 krát závorka 1 minus 13 setin krát 5 desetin, konec závorky. To je 450 tisíc krát 0,935 tisícin, to se rovná 420 750. Klient bude mít v okamžiku podpisu smlouvy k dispozici 420 tisíc. 750 korun českých. Klient bude vracet po polovině roku K0,5 rovná se 450 tisíc korun českých. Platí I se rovná U0,5 lomeno K0 krát 0,5. To se rovná K0,5 minus K0 lomeno K0 krát 0,5. Což je zlomek, kde přítel je 450 tisíc minus 420 tisíc 750, to celé lomeno 420 tisíc 750 krát 0,5, což se rovná 29 250 lomeno 210 375 a to je 0,1390 37 43. To je úroková sazba při polhůtním úročení by musela být 13,9% per annum.
Takže to je vidět, že vlastně při polhutním úročení, aby byla se dosáhlo stejného zisku, nebo musí být úrok vyšší, nebo úroková sazba. Je nutné si dobře uvědomit, že dluh klienta bude podle smlouvy 450 tisíc korun českých s návratností ke sjednanému datu splatnosti za půl roku od data výpůjčky. Někdy bývá formulace takových úloh. Dlužník měl k dispozici volné peníze dříve a kolik zaplatil. Jak by se v takovém případě postupovalo? To musí být ve smlouvě jasně specifikováno. Jde jen o jednu z možných variant, že by výpočet proběhl stejným způsobem a klient například dříve splatil méně než 450 tisíc korun českých. Znamenalo by to, že by banka vrátila klientovi část již zaplaceného úroku. Stejně možné, že by banka nepřistoupila na předčasné splacení úvěru nebo trvala na splacení celé dlužné částky 450 tisíc korun českých. Co z toho vyplývá? No to, co je nutné vždycky u půjček, smlouvy o půjčkách je třeba podrobně a pečlivě studovat. Příklad 13. Jaká je cena 9měsíčního depozitního certifikátu v nominální hodnotě 100 000 Kč českých, který je úročen předlhůtně úrokovou sazbou 6,5% per annum? Platí K0 se rovná KT krát závorka 1 minus velké I krát T, konec závorky, KT se rovná 100 tisícům, I se rovná 6,5/100, T se rovná 9/12, to jsou 3 čtvrtiny, a to je 0,75. Je o cený papír, tudíž se zpravidla používá evropský standard 30L/360. Tedy K0 se rovná K 0,75 krát závorka 1 minus součin 6,5/100 krát zlomek 3 čtvrtiny, konec závorky, to se rovná 100 000 krát závorka 1 minus 65 000 cien krát 75 000, to se rovná 95 125. Tedy současná cena depozitního certifikátu je K0 se rovná 95 125 korun českých. Klient zakoupí depozitní certifikát za 95 125 korun českých a za 9 měsíců mu za něj banka vyplatí, vrátí půjčku, 100 000 korun českých. Ve skutečnosti výnos 4875 korun českých, že 100 000 minus 95 125 se rovná 4825, z tohoto depozitního certifikátu podléhá stejně jako každý jiný výnos cenného papíru srážkové daně 15%, tudíž klient obdrží jen čistou částku 99 268,75 koruny české. To je 100 000 minus 15 krát 4825, co se rovná 99 268,75. Tady si jenom uveďme, co je to depozitní certifikát nebo vkladový list. Depozitní certifikát nebo také vkladový list nebo certifikát o vkladu je jedním z obligačních, tedy dluhopisných, krátkodobých cenných papírů emitovaných finanční institucí, nejčastěji bankou, a obchodovaných právě užitím předlhůtního jednoduchého úročení. Nejčastější termíny pro uvolnění vkladu, které finanční instituce nabízejí, jsou 3 nebo 6 měsíců, či 1 až 5 let. Jde v podstatě o jeden z možných typů peněžních vkladů do banky, kterými si banka půjčuje peníze od klientů. Od klasického bankovního depozita se liší tím, že jde o cenný papír,
tudíž je někdy za přesně stanovených podmínek převoditelný na jiného majitele. Depozitní certifikáty mohou být a u větších vkladů jsou v listinné podobě. V jiných případech mohou existovat pouze jako evidence v podobě záznamu v knize depozitních certifikátů. Příklad 14. Určíme současnou hodnotu kapitálu K0, který při předlhůtním úročení dosáhne za rok budoucí hodnoty KT se rovná 1 milion korun českých při úrokové sazbě 4% per semestr. Platí K0 se rovná KT krát závorka 1 minus velké I krát T, konec závorky. K1 je 1 milion. Velké I se rovná 2×4, T se rovná 1. Dosadíme a dostáváme. K0 se rovná K1 krát závorka 1 minus 2×4×1, konec závorky, to se rovná 1 milion krát 0,92 setin, to se rovná 920 tisíc. Tedy současná hodnota kapitálu je K0 se rovná 920 tisíc korun českých. Jak postupovat, jestliže máme zájem o pružnou komunikaci s klientem a chceme mu umožnit třeba pozdější splacení dluhu při zachování původních podmínek smlouvy, ve kterých je půjčka úročena předlhůtně s úrokovou mírou velké I. Při pozdním splácení se bude úrok evidentně splácet polhůtně. Jde o to, aby věřitelská banka dostala stejnou částku jako při předlhůtním úročení. Nejprve příklad. Příklad 15. Student si vypůjčil peníze u dvou přátel, od každého 20 000 korun českých na jeden rok. Navrhl jim, že za rok vrátí dlužnou částku a k tomu 10% z částky jako úrok. První souhlasil, druhý však požadoval vyplatit úrok v této výši i hned. Třetí půjčka byla výhodnější. V prvním případě šlo o půjčku s polhutním jednoduchým úročením, tedy UT se rovná K0 krát I malé I krát T, kde K0 je 20 000, I se rovná 10 setin, takže 1 desetina, T je rovno 1. Tudíž U1 je 20 000 krát 1 desetina krát 1, to jsou 2 000, tedy úrok je 2 000 korun českých. V druhém případě šlo o půjčku s předlhutním jednoduchým úročením, KT se rovná K0 lomeno 1 minus velké I krát T, to se rovná A platí, že UT se rovná KT minus K0, K0 je 20 000, velké I je 10 setin, takže 1 desetina, T je jednička. Tedy K1 je 20 000 lomeno 1 minus 1 desetina krát 1, to je 20 000 lomeno 9 desetin, to je 22 222 setin. A U1 se rovná K1 minus K0, to je 22 222 setin minus 20 000, to je 2222 222. Tedy úrok je 2222,22 korun českých. V druhém případě úrok vyšší, to znamená, je výhodnější půjčka v prvním případu. Ekvivalentní úroková míra. Jednoduchá úroková míra polhutní ekvivalentní předlhutní jednoduché úrokové míře je polhutní jednoduchá úroková míra, která zajistí stejné podmínky jako při jednoduchém úročení předlhůtním. Jednoduchá úroková míra předlhůtní ekvivalentní polhůtní jednoduché úrokové míře je předlhůtní jednoduchá úroková míra, která zajistí stejné podmínky jako při jednoduchém úročení polhůtním. Vztah mezi polhůtní a předlhůtní úrokovou mírou. V polhutním jednoduchém úročení platí KT se rovná K0 krát závorka 1 plus I krát T, konec závorky. Při předhutním jednoduchém úročení platí KT se rovná zlomku, kde přitatel je K0 a
a ve jmenovatel je 1 minus velké i krát c. Pro t rovno 1 je k1 rovno k0 krát závorka 1 plus i krát 1, což je k0 krát 1 plus i. A k1 se rovná k0 lomeno 1 minus velké i krát 1, což je k0 lomeno 1 minus velké i. Takže při polutním jednoduchém budeční, jak jsme si řekli, platí kt se rovná k0 krát závorka 1 plus i krát t konec závorky. Při předlutním jednoduchém budeční je kt rovno zlomku k0 lomeno 1 minus velké i krát t. Takže, jak jsme si uvedli, pro t rovno 1 platí k1 se rovná k0 krát závorka 1 plus malé i krát 1 konec závorky. To je k0 krát závorka 1 plus i. A k1 se rovná k0 lomeno 1 minus velké i krát 1, to se rovná k0 lomeno 1 minus velké i, tedy k0 krát závorka 1 minus 1 plus malé i, konec závorky, se rovná k0 lomeno 1 minus velké i. Takže 1 plus i se rovná 1 lomeno 1 minus velké i. Takže z toho malé i se rovná 1 lomeno 1 minus velké i, to je minus 1, takže malé i se rovná velké i lomeno 1 minus velké i. No opačně. Velké i se rovná 1 minus 1 lomeno 1 plus malé i, takže velké i se rovná malé i lomeno 1 plus malé i. Takže máme vztahy mezi oběma úrokovými mírami. Takže příklad 16. Klient bance žádá úvěr ve výši 450 tisíc korun českých na půl roku. Banka s úvěrem souhlasí, ale úročení bude předlhutní, jednoduché, s úrokovou sazbou 13% per annum. Jaká by byla úroková sazba při polhutním jednoduchém úročení při zachování stejného výnosu banky? Jde vlastně o druhý příklad část B, kde nám vyšla roční úroková míra při polhutním úročení i se rovná 0,139 tisícin, to je úroková sazba by musela být 13,9% per annum. Použijeme bezprostředně vztahu mezi polhutní roční úrokovou mírou malé i a předlutní úrokovou mírou velké i, to je malé i se rovná velké i lomeno 1 minus velké i, přičemž velké i je 13. Dosadíme a dostáváme, že malé i se rovná 13 lomeno 1 minus 13, to je 13 lomeno 87 a to se rovná 0,14,94,252, ale to je chybně. Při užití vzorce musíme délku vztahu požadovat za jednotku, to je spoluletí. Takže velké i se rovná 0,13 lomeno 2, to je 0,65 tisícin per semestr. Tedy per semestr pro i je 0,065 tisícin lomeno 1 minus 0,65 tisícin, což je 0,069519, tudíž i se rovná dvakrát 0,069519, což je 0,1397 per annum, tedy roční úroková sazba při polhutním úročení je opravdu 13,9%. Příklad 17.
Klient v bance žádá úvěr ve výši 450 000 Kč českých na půl roku. Banka s úvěrem souhlasí, ale úročení bude přeshutní, jednoduché s úrokovou sazbou 13% per annum. Kolik by dlužník zaplatil při spoření čtvrt roku, to je té rovná se 0,75 při zachování původních podmínek smlouvy, ve kterých je půjčka úročena předlhůtně s úrokovou mírou 13% per annum. Při pozdním splacení se bude úrok evidentně splácet polhůtně. Je vlastně o druhý a předcházející příklad vyšla roční úroková míra při polhůtním úročení i se rovná 0,139 tisícin, to je úroková sazba by musela být 13,9% per annum. Platí k trest rovná k 0 krát závorka 1 plus i krát t, konec závorky, i se rovná 0,139 tisícin, t se rovná 0,75, k 0 je 420 750, tedy k 0,75 je 420 750 krát závorka 1 plus 0,139 tisícin krát 0,75 setin, konec závorky, to se rovná 454 875. Při spoždění čtvrt roku při zachování podmínek úvěru by klient zaplatil 454 875 korun českých. Příklad 18. Za A polhutní úroková sazba je 16% per semestře, jaká je předhutní poletní úroková sazba. Za B předhutní úroková sazba je 5% per annum, jaká je polhutní roční úroková sazba. Za C předhutní úroková sazba je 7% per semestře, jaká je polhutní poletní úroková sazba. A za D polhutní úroková sazba je 16% per semestře, jaká je předlhutní roční úroková sazba. Takže za A velké I se rovná malé I lomeno 1 plus malé I a malé I se rovná 0,16 per semestře, tedy I se rovná 0,16 lomeno 1,16, to se rovná 0,13 79 per semestře. Předhutní poletní úroková sazba je 13,79% samozřejmě per semestře. Za B malé I se rovná velké I lomeno 1 minus velké I. Velké I je 0,5 per annum, to je malé I se rovná 0,5 lomeno 0,95, to se rovná 0,526 desetitisícin per annum, tedy 5,26% per annum. Zase malé I se rovná velké I lomeno 1 minus velké I. Velké I je 0,7 per semestre. To je malé I se rovná 0,7 lomeno 0,93, to se rovná 0,0752688 per semestrem, tedy 7,53% per semestr. A za D velké I se rovná malé I lomeno 1 plus I, malé I se rovná 0,16 per semestre, to je velké I se rovná 0,16 lomeno 1,16, to se rovná 0,1379 per semestre, tedy velké I se rovná 2x 0,1379, to se rovná 0,2758 per annum. Roční předlhůtní úroková sazba je 27,58%. Příklad 19.
Pro získání ročního úvěru banka nabízí dvě možnosti. Za A s úrokovou sazbou 5,8% per annum a splatností úroku v době splatnosti úvěru. Za B s úrokovou sazbou 5,5% per annum a splatnosti úroku v době uzavření smlouvy. Která možnost je výhodnější pro banku a která pro dlužníka? Při první možnosti jde o polhutní jednoduché úročení s úrokovou mírou 1:5,8, což je 0,58 tisícin. Ve druhé možnosti jde o přelhutní jednoduché úročení s úrokovou mírou velké I s indexem 2, 5,5, takže 0,55 tisícin. Musíme porovnat úrokové míry stejného typu. Máme k dispozici dva způsoby, jedno, který z nich použijeme. Takže za prvé velké I1 se rovná malé I1 lomeno 1 plus I1, to je 0,58 tisícin lomeno 1,58 tisícin, to je 0,548 tisícin, to je menší než 0,55 tisícin, to je I2, takže I1 je menší než I2. A podobně za druhé malé I2 se rovná velké I2 lomeno 1 minus velké I2, to je zlomek 55 tisícin lomeno 1,55 tisícin, to se rovná 0,582 desetitisícin, to je větší než 0,58 tisícin, což je I1. Tedy z obou výsledků je zřejmé, že první možnost je výhodná pro dlužníka a druhá možnost je výhodná pro banku, to jest pro věřitele. Diskont při předlhutním jednoduchém úročení. Diskontování je změna hodnoty kapitálu v čase, jde o výpočet současné hodnoty kapitálu, tedy present value z budoucí hodnoty kapitálu, future value. Při předlhutním jednoduchém úročení platí K0 rovná KT krát závorka 1 minus velké I krát T. Máme future value, tedy KT. Budeme určovat K0, tedy present value, takže od KT postupujeme ke K0. Má diskont, má stejný směr, tedy od future value postupujeme present value. Takže při diskontování je K0 rovno KT krát závorka 1 minus velké I krát T. Obchodnický diskont, tedy také nazývaný diskont desta. Diskont při předlhutním úročení, nazývaný také obchodnickým diskontem nebo diskontem testa, je UT se rovná KT minus K0, což je KT krát velké I krát T, což se rovná K0 krát velké I krát T v čitateli a ve jmenovateli 1 minus velké I krát T. Diskont je tedy úrok ode dne výplaty do dne splatnosti. Při zaplacení pohledávky banka nevyplatí věřiteli klientovi celou nominální hodnotu, budoucí hodnotu, ale hodnotu kapitálu sníženou o obchodnický diskont. Poznámka diskont při předlhutním úročení se používá hlavně při výpočtu okamžité hodnoty směnky. Vzhledem k tomu, že princip diskontu je shodný s placením úroku na počátku úrokovacího období, jde vlastně o předlhutní úročení. Značení při používání obchodnického diskontu se současná hodnota present value také označuje K s indexem OB, které splatí KOB se rovná K0. Příklad 20. Kolik dostane vyplaceno klient, jemuž banka eskontuje, zaplatí dříve směnku. Nominální hodnotě 20 000 korun českých, 35 dní
před dobou splatnosti při předhutní úrokové sazbě 9% per annum. Při řešení úlohy nebudeme předpokládat, že si banka účtuje další provize. Platí KT se rovná 20 000, I se rovná 9 setin, T se rovná 35/360, T se rovná 0,09725 a KOB, tedy K0 vlastně, se rovná KT krát závorka 1 minus velké I krát T. Tedy KOB se rovná 20 000 krát závorka 1 minus 9 setin krát 0,09725, konec závorky, to se rovná 20 000 krát 0,9913 desetitisícin, takže to se rovná 19826. Tedy klient dostane peníze od banky o 35 dní dříve, ale místo 20 000 korun českých dostane 19826 korun českých, protože banka si započte obchodnický diskont. Příklad 21. Kolik dostane vyplaceno klient, který si v bance vypůjčit 120 000 korun českých s roční předhutní úrokovou sazbou 15%? Kolik zaplatí bance, jestliže se rozhodne vrátit dluhy za 8 měsíců? Při řešení úlohy nebudeme předpokládat, že si banka účtuje další provize. Takže platí K1 1720 000, velké I se rovná 15 setin, T se rovná 1, K0 se rovná K1 krát závorka 1 minus velké I krát 1, což se rovná 120 000 krát závorka 1 minus 15 setin, konec závorky, T 120 000 krát 85 setin, T 102 000. Tedy klient dostane vyplaceno 102 000 korun českých. Dále T se rovná 8/12, tedy 2/3. To je K2 třetin se rovná K1 krát závorka 1 minus velké I krát závorka 1 minus T, konec obou závorek. To je 120 000 krát závorka 1 minus 15 třetin krát 1 třetina. To se rovná 114 000. Vrátí-li klient dluh za 8 měsíců, zaplatí bance 114 000 korun českých. Takže klient dostane vyplaceno 102 000 korun českých, vrátí klient dluh za 8 měsíců, zaplatí bance 114 000 korun českých. To lze vypočítat jiným způsobem. Od nominální hodnoty dluhu odečteme obchodnický diskont za 4 měsíce, to je K1 120 000, velké I je 15 setin, T je 4/12, tedy 1 třetina, U 1 třetina se rovná K1 krát velké I krát T, to je 120 000 krát 15 setin krát 1 třetina, to je 6 000. Tedy jestliže vrátí klient dluh za 8 měsíců, platí 120 minus 6 000, to je 114 000. Takže potom klient zaplatí bance 114 000 korun českých. Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost.